Sděluji vám, že zítra jsme na Kateřinských ostrovech. Vážně? Oh, to je má záchrana. Já už se tu málem ukousala nudou. Šéf měl skvělý nápad, ale já si připadám jako ve vyhnanství. Kurosaki, telegram od šéfa. No to se dalo čekat. Šéf ten plán zveřejní. Časopis Kamarád. Prosím, zde máte Jihomořský park, který bude otevřen na oslavu 5. výročí vzniku našeho časopisu. Nejprve v této bažině vybudujeme jezero s krokodýly a ještěrkami. Do téhle promenády s tropickými stromy vypustíme exotické ptáky z Jihomoří a roztomilá zvířátka, která budou návštěvníci volně pozorovat. A kde vezmete ta zvířata? Právě touto dobou pluje naše výprava se zoology Tokijské univerzity k Jihomořským ostrovům, kde všechna ta zvířata uloví. Oh, báječné. Ohromné. To je fantastické. Okamžik, prosím. Máme ještě další poslání. Cílem této výpravy je přivést z Tichomorských ostrovů dosud neznámá zvířata. Zde bude zahradní restaurace. Můžeme tam nabídnout hostům lahůdky divošské kuchyně i primitivní tance domorodých krásek. Chápete? Tak to je tedy náš plán.